V minulém vlogu jste viděli. Nespala jsem fakt jako asi půl hodiny. První dojem z tohohle pokoje. Postel! Takže právě jsme vstali nějakých 6.00 nebo 6.01 a vyrážíme na snídani za chvíli a pak trajektem do Anglie. Právě jsme dorazili do naší rodiny, ona je to vlastně jenom jedna paní, takže tomu se nedá říkat rodina, ale jako do naší v podstatě rodiny. A máme takový hrozně maličký jako byteček nebo pokojíček. Tady takhle jsou dvě postele, mezi tím tady úplně miniaturní místo, ale tak to se dá přežít. Tady máme vlastně to a tady takhle je koupelna a tady jsou dveře. Je to sice úplně miniaturní, ale je to tady hrozně roztomilý. Já jsem chtěla říct roztošný. Roztomilý. Dnešní vlog byl ultra krátký, protože my jsme vlastně, dnešní den byl cestovací. Jo, byli jsme v Primarku v Bath. Počkejte, já vám ukážu úplně nejsladší tašku, to jsem v životě neměla. Mám v ní teda dvě trička, jedno pro Kačku, to jako nebudu ukazovat. A jedno pro mámku. No nicméně, my už jdeme spát, protože jsme taky zase strašně unavený po tom autobuse. A tady v té rodině jsme, nebo rodině, jsme 3 dny, nebo jako 3 noci. A pak jedeme do Londýna a tam jsme 1 noc a pak ze čtvrtka na pátek opět se nevyspím, protože spíme v autobuse. A to asi taky bude znova jako dvojvlog. No nicméně dnešní vlog byl teda ultra krátký, se zase fakt hrozně omlouvám, ale fakt nebylo co točit. Byli jsme jenom v tom Bath, kde jsme byli asi hodinu, takže, nebo 2 hodiny, takže to prostě nic nebylo, to jsme fakt jenom prolítli. Pak jsme byli na Stonehouse, jak se to jmenuje? Stonehenge. Na Stonehenge. A tam jsem vám teda točila, takže tak. Takže doufám, že se vám dnešní vlog líbil a be happy and smile. Bye.